Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to bude mít pár rad pro začátečníky, takže znova upozorňuji, že pokud jste už nějaký pokročilejší a lepší hráč, tak pro vás tyhle ty rady asi nebudou úplně zajímavý, tudíž se na to asi nemusíte koukat, ale pokud jste začátečník, tak vám třeba tohle video může pomoct, jak se trošku vyvíjet. Tak. Nejprve bych si řekl pár rád, co se týče linií, které byste měli, nebo ne měli, ale které by vám mohly vyhovovat jakožto začátečníkům. Dále si probereme, jaké prémiové tanky by se vám mohly hodit na začátek, se kterými bych vám doporučil hrát, co se týče výdělků. A pak si řekneme nějakých pár prostě věcí, které by se vám mohly hodit. To ještě uvidíme podle času. Tak, nechci to totiž moc natahovat, abyste nebyli ochuzeni. No, to je jedno. Takže začal bych tedy nějakými těmi liniemi. Co se týče začátku, tak nejvíce doporučuji buď to pro ty opravdu neskušené hráče, kteří nemají moc rádi akci a chtěli by se stejně této hry zúčastnit, doporučuji Artiny. Jak můžete vidět, takhle Artiny, to vypadá třeba desítková, ano, jenom pro ukázku. Pokud nevíte ani, co jsou Artiny, Artiny jsou vlastně stroje, které si zajedou do kraje mapy, někde se dobře schovají a střílejí speciálním zaměřovačem přes celou mapu a vlastně udělují jakýsi dálkový damage, což není vůbec špatné. Hodně lidí tedy Artiny opravdu nesnáší, jsem mezi nimi i já, ale doporučuje tedy pro ty začínající hráče, kteří nemají moc rádi akci a spíš si radši zalezou do nějakého toho keříku. Jo, takže je to spíš pro takový ty začátečníky bez akce. Takže Artiny. K Artinám bych tedy doporučil asi z mých vlastních zkušeností, buď to je tyhle ty ruský Artiny, ale musíte taky počítat s tím, že po tu pětkovou Artinu to bude utrpení. Za prvé se vůbec nebudete trefovat, nebo tak třeba jo, ale já jako osobně s nima jsem třeba tady u Němců měl velký problémy. Tyhle ty začínající Artiny, to je fakt jako smutný, opravdu nedá se to pořádně hrát. Třeba musím uznat, že Grill 15, teda houby, si pletu už tady, že Grill je docela dobrá Artina na to, že to je pětka, ale prostě počítejte s tím, že ty nižší Artiny nebudou tak výkonný. Takže pokud tedy jako nechcete úplně do té akce, tak doporučuji, buď to je ruský Artiny, co se týče úžasné přesnosti těch vyšších týrů, nebo hlavně tedy tady objektů. Tohle je za mě nejlepší Artina ve hře z důvodu, že dokáže se rychle pohybovat, tudíž dokáže ujet případným lightům, který napadnou tuhle Artinu. Poměrně rychle nabíjí na to, že dává docela slušný damage, dává tedy slušný damage a je dost přesná. Celkově ty ruský Artiny mě vyhovujou, ale více doporučuju jet tady přes KV2. Ale k tomu si také něco řekneme. Právě mnohem lepší způsob, jak se dostat na nějaký Artiny, je třeba ten, že jedete z nějaké dané linie, jsou to třeba tady lighti, a pak z lightu najedete najednou hnedka na šestkou Artinu. To je příklad, nemusí to tak vždycky být, ale doporučuju to víc, protože ty začínající Artiny stojí za prd. Buď to je přeexpíte volnýma zkušenostma, anebo si tam přejedete takovouhle nějakou linii. Ale to je tedy zatím vše k Artinám, doporučil bych tedy jet ty ruský anebo německý, ty mě přijdou asi nejlepší. Případně ještě nějaký ty francouzský, ty mají obrovskou výhodu zásobníkového děla, ale jinak ostatní Artiny mě zas tak dobrý nepřijdou. Američani taky v pohodě, ale osobně z mých vlastních zkušeností ty ruský, anebo americký nebo německý, ty francouzský mě zas tak pozitivní nepřijdou. Jsou sice přesný, ale nejsou zas nějaký extra. Takže to je k Artinám. Dále bych tedy doporučil, co se týče Heaven, to je právě pro ty hráče, kteří sice začínají, ale třeba mají rádi akci a chtějí se pořádně zapojit do těch bojů. Těmto hráčům bych doporučil jet tady linii ruská linie T26, T46, T28 a potom legendární KV1.
Ano, budete se muset prokopat těmito špatnými, no ne že špatnými, ale ne úplně blbovzdornými stroji, které by vám mohly přinášet docela nemilé zážitky, pokud jste začátečník, a to z důvodu, že po tu KV1 nemáte absolutně žádný pancíř. Takže heaviny jsou samozřejmě stavěny od toho, aby měli pancíř, ale jak můžete vidět, tohle je light a tohle je metko. Až potom ta KV1 vlastně tvoří už tu pravou heavinu, která má zahrnout tu ny. No, takže pokud jste odvážní trošku, tak se podle mě bez problému prokopete přes tyhle ty tanky. S tím, že se potom tedy dostanete na KV1 a od KV1 už je to opravdu sranda, protože když si ukážeme KV1 stopu, tedy dejme tomu, tak jo, tady to už mám lepší, tak si to opravdu užijete. Já jsem si tenhle stroj třeba brutálně užil, sice jsem si na něm neudělal ani jeden mark, ale je to spíš tím, že jsem ho z části přeexpil. Ano, já to občas tak dělám, když jsem nedočkavý. Jakožto jsem tady opravdu nedočkavý byl, a to můžete vidět, protože já jsem jednu dobu strašně toužil tady po legendární KV2, kterou mám právě ještě furt v garáži. A o KV2 si taky ještě něco řekneme. KV2 je opravdu legendární stroj, hlavně tímto svým dělem. Pokud jste o něm ještě neslyšeli, tak si zadejte nějaká videa o KV2 a uvidíte, co je na něm tak dobrého. KV2 doporučuji začátečníkům hlavně z důvodu, že má poměrně kvalitní pancíř, pokud se dokážete nauhlovat, i když pancíř je spíše na věži. Když se podíváme na podvozek, tak ten podvozek tolik nevydrží, to musím uznat, ale hlavně to dělo. Samozřejmě nesmíte si plíst tady dolní náboje, protože znám lidi, kteří prostě střílí z houfnicí APčka, a to je opravdu nevýhodné a není to úplně nějaký jako rozumný. Pokud máte takovéhle obří děla, tak vždycky platí zásada střílet hečka. A to je z důvodu, že tyhle ty obří děla většinou nemají moc dobrou penetraci, kvůli které vlastně potom nemusíte probíjet a nabíjete třeba 20 vteřin, což je pak k ničemu. A když sice zrovna probijete, ano, dáte velký damage, ale více se vyplatí střílet tyhle hečka, kde máte jistotu průraznosti. Takže doporučuji, když si vyzkoumáte tady KV2, tak střílet hečka. To je zase další rada pro začátečníky. Prostě pokud máte nějaká taková děla, která prostě vám jakoby která dlouho nabíjí a jakoby nejsou tak třeba přesná sice, ale prostě dlouho nabíjejí, což je třeba Tidelands, krásný příklad, SU-152, můj nejoblíbenější stroj zatím asi, sice jsem ho prodal, ale byl to můj fakt miláček, musím uznat. Jsem na něm full ženskou posádku. Tak musím říct, třeba tady máte příklad, jo, tohleto dělo. V případě, když máte právě takovéhle dělo, které nabíjí, dejme tomu, plus minus 20 vteřin, tak vždycky střílejte héčka, protože vyplatí se to. Za prvé, vždy probijete, a za druhé, ty trollshoty, když prostě střelíte do lighta, tak jako musíte to zažít, protože pokud s tímhle dělem střelíte z blízkosti do lighta, trefíte ho a máte héčko, tak to je fakt skvělý. To je skvělý pocit. Takže to je teda k těmhle těm dělům. Můžete si všimnout, že třeba tady u Artin máte pouze héčka. A to je právě z důvodu, že jsou to takové ty speciální děla, která právě musí střílet héčka svým způsobem, protože APčko by jakoby nemusel třeba ani udělat žádný damage a nebylo by to výhodné. Takže to je tedy jedna linie, kterou vřele doporučuji, což je tady ta linie na KV2. A z KV2 si teda můžete jet zpátky na T-stopad, na kterou můžete jet i přes KV1, což je sice skvělý, ale KV2 má obrovskou výhodu. Můžete se díky KV2 dostat na tuhle tu skvělou Artinu, kterou jsem původně chtěl dvojmarknout, ale nepovedlo se mi to, protože už jsem na to neměl nervy. Byl jsem asi 3% od druhého marku, ale nakonec jsem se na to vykašlo, ale asi se k tomu někdy vrátím. Tato Artina, musím říct, že to byl můj opravdu asi nejmilejší stroj. Tato Artina je přesná na svůj týr, docela rychle doměřuje,
dost rychle nabíjí a dává dobrý damage. Takže já ji vřele doporučuji. A bohužel tedy toto dílo, které dříve bylo legendou, který sice dlouho nabíjí, dlouho doměřuje a není úplně přesný, tak bylo legendou, protože dávalo velký damage a nebylo tak nepřesný. V dnešní dobu už tohle dílo stojí za prd, takže si ho sice možná vyzkoumejte kvůli potom použití na devítkový artyně, kde už by to dílo nemělo mít takový problémy. Ale více doporučuji tedy na S51 používat tohleto základní dělo. Jo, pokud byste měli třeba S51. Dále skvělá linie, kterou doporučuji jet z KV1 nebo z A43, ale spíše doporučuji z KV1 jít na KV1S, což je také hevina, poté na KV85, IS a takhle dále. Až na tedy IS-3, původně tam byla teda T-10, která potom vedla na IS-7. Celkovém podání doporučuji IS-7 jako první desítkový tank. A to z několika důvodů. IS-7 má poměrně kvalitní dělo, ano, má poměrně dobrý pancíř, také je poměrně rychlá a ne tak intenzivně prodělává. Takže má strašné výhody. Naprosto musím uznat, že je mnohem lepší třeba než tady E-stovka, kterou mám v garáži. A to z několika důvodů. E-stovka je pomalá taková krabice, která ano, sice dokáže pořádně odrazit, ale to dílo není žádná legenda, sice tam mám teprve to základní a to druhý už by mělo být v klidu. Ale E-stovka, musíte se to s tím trošku aspoň umět. Ta IS-7 je neskutečně blbozdorný stroj, ale úplně neskutečně, jo? Takže opravdu doporučuju jako první linie, kterou si vyjet, IS-7. Tak, toť už je teda k této linii, celkově tato linie, kdybych ještě teda dodal, je opravdu silně blbozdorná, protože třeba ta IS-3, to byl snad můj jeden z nejlepších osmičkových tanků. Jo, fakt, úplně úžasný stroj, taky vřele doporučuji. Dále linie, která mě přijde jako opravdu hodně dobrá, a to kvůli jejich dělům, nebo spíše přesností děla, možná už někteří víte, ty, co třeba se na to koukají, přestože jsou pokročilejší, jet tady přes PZ38T, PZ38T, PZ38NA, PZ4H, skvělý pětkový stroj, úplně úžasný. Pokud se hodíte do topu, tak s ním budete lítat jak ďáblové, to uvidíte. To je úplně skvělý stroj. A hlavně kvůli své houfničce, která je tedy neskutečně přesná, zároveň dává neskutečný damage. A poté na VK3601H a takhle dál přes Tiger 1, Tiger 2, E75, to byl úplně úžasný stroj. A poté tedy E100. Doporučuji tuto linii z několika důvodů. Rovnou začnu tedy Tiger 1, protože to je takový už dobrý tank na této linii. Ostatní taky jsou dobrý, ale tím Tigrem 1 to všechno začíná. Tiger 1. Co k tomu říct? Tiger 1 sice neoplývá nějakým úžasným pancířem, ale ve chvíli, kdy si zvyknete na jeho chování, jste s ním jako král. A to z důvodu, že tenhle ten tank má poměrně dobrou pohyblivost na to, že to je hevina. Nebo já jsem se s tím teda dokázal pohybovat a vypořádal jsem se nějak s tou pohyblivostí. A hlavně má obrovskou výhodu. Svoje dělo. Dělo na Tiger 1 mě vyloženě fascinovalo jeho přesností a jeho průbojností. Celkově damage nebyl špatný a loading taky ne. Ale hlavně ta přesnost. Ta přesnost to bylo něco, to bylo fakt úžasný. Dále tedy Tiger 2, to je vlastně vylepšený vzor tohohle Tigru. E75, skvělý tank a odteď začíná pořádná pancéřová síla této linie. Zde už mě to dělo nepřišlo tak úžasný, jako na zbylých tancích, nebo na těch předchozích teď myslím. Ale přijde mi, že se tady hodně zlepšil pancíř, fakt jako hodně. Občas mě ani neprobíjely desítky, takže pokud se dostanete na tenhle stroj, tak si to budete užívat.
A poté E100, a to je tedy podle mě dost dobrý stroj. Sice, jak jsem říkal, nemá úplně výhodu, co se týče jakoby už použití toho děla, protože to dělo už na těch desítkách není tak famózní jako na těch minulých týrech, ale má dost dobrý pancíř a pohyblivost, jako dá se s tím vypořádat. Ale jelikož nás tlačí čas, tak vám teďka už ty linie řeknu trošičku rychleji, co bych vám doporučil. Dosti doporučuji jet zde linii na Erheim Borsig Waffen-Dragon, což je zase stíhač bez akce. Máte tady totiž na výběr dva německé stíhače, buď to jet tady na Jagdpanzer E100, což je takzvaně prase, které dává obrovský damage, asi 1000 na výstřel, ale nemůže se tak lehce schovat, nemá otočnou věž a je to takový dobrý stroj, má dobrý pancíř, ale spíš doporučuji z mých osobních jakoby zkušeností a z mého osobního hraní Grill 15, což je vlastně stroj, který vychází tady z této linie. Jede se na něj z Marder 3 na Marder 38T, PZC Full 4C, Nashorn, ST Mil, Erheim Borsig Waffen-Dragon a pak teda Waffle a Grill 15. Momentálně jsem tady na Erheim Borsig Waffen-Dragon a musím říct, že tedy Borsig má samozřejmě hodně vad, hodně nevýhod, které vás určitě postihnou v bitvě, jako je třeba pancíř a nemožnost bojů v blízkosti, ale pokud si umíte dobře zalíst do keře a dokážete se nějakým způsobem vypořádat se svým pancířem, tak jste s tímhle tím strojem jako zabiják. Samozřejmě všichni známe jeho oponenta Škorpiona G, který je tedy prémiovým strojem, jedním z asi nejlegendárnějších, ale osobně doporučuji je to tuto linii hlavně kvůli dělu, přesnosti děla a damage. Třeba Erheim Borsig Waffen-Dragon, pokud se dobře trefíte, dáte 450 na ránu, s čímž se dá dost dobře pracovat. Dále, co bych doporučil za linii, je francouzská linie Lightů. Ano, Lighty jsou spíše pro pokročilé hráče, ale ve chvíli, kdy rozjedete tuto linii, tak sice jedete hnedka od Lightů, ale tohle není Light prostě, to mě musí Wargaming nějakým způsobem vysvětlit, ale tohle prostě nemůže být Light. Tomuhle bych říkal extra silná hevina. Můžete si třeba říkat, že tenhle ten čtyřkový tank AMX-40 je hodně hnusný, což já si teda říkám taky. Vypadá to trošku jako kačena. Ale chci vám jenom říct, že tahle linie, ať začnete tady třeba na tomhle tom R35 nebo RCM36, má neskutečný pancíř. Samozřejmě tady na AMX LC BIS už to není tak, jak jsem před chvilkou říkal, tady se to mění na těžce papírový stroj, ale do chvíle, než se dostanete tady na AMX LC BIS, tak si tuhle linii podle mě budete dosti užívat. Samozřejmě lepší hráči už si to užívají i na AMX LC BIS, ale jde o to, že AMX LC BIS už je prostě profesionálnější stroj, který samozřejmě dá se hrát docela lehce, ale je to light a už to s ním není taková sranda. Nebo je to s ním ještě větší sranda, ale už to s ním není tak lehké, protože tohle to vám všechno wodinga a to je v klidu. Dále linie, kterou vřele doporučuji, zkoušel jsem na test serverech Centurion Action X, skvělý tank, asi nejskvělejší snad, co znám, metkový tank. Vypadá celkem i pěkně. Vychází tedy z linie Cruiser 3 a 4 Centurion Action X. Po cestě vás potká skvělý tank Cromwell, kterého doteď mám v garáži. Taky skvělý stroj, metkovej, úžasný. Pak se budete muset překousat přes Kometa Centurion 1, to je hodně dobrý stroj, ale jakoby, no, docela to jde. Centurion 7,1. A potom teda Centurion Action X. V čem je tento stroj tak skvělý? Je to hlavně v jeho pancíři na věži, který je opravdu úžasný, a v jeho dělu. Takže tuhle linii také doporučuji. Dále vcelku doporučuji švédské stíhače, třeba tady na to střevo 103B. A to z důvodu,
že tyhle ty stíhači jsou téměř nespodnutelní, jsou poměrně rychlí a hlavně mají úžasný dělo, strašně úžasnou přesnost děla. Samozřejmě budete se zase muset překousat přes ty jedničky, nebo spíš přes tu dvojku, trojku, čtyřku a od pětky už by to, nebo respektive od pětky už to není zase tak špatný, protože tohleto, tento stroj má strašně úžasný dělo, respektive strašně úžasnou houfničku, na kterou si znova doporučuji nabít Hčka. A to je z důvodu, že je to zase houfnice a budete mít aspoň jistotu, že probijete a dáte nějaký damage. A vlastně od UD3 už to začíná být lahoda, to už je potom, ta linie je úplně skvělá. Tak. Ještě poslední linii, kterou doporučuji jet a pak se vrhneme na tři prémiové tanky, které bych vám doporučil ze začátku a to bude asi vše. Takže ještě jedna linie, kterou bych doporučil začátečníkům, je linie BT2, BT7, A20, T34 a následně na T34, 85, T43 až tady objekt 140. Tuhle linii doporučuji hlavně z důvodu dosti dobrého použitelného pancíře na metkových tancích. Ano, můžete vidět třeba, že tento stroj, i přesto, že to je metko, dokáže dost dobře odingat, třeba ta vana, pokud se dobře naúhlujete, nebo teda ne ta vana, teďka myslím ten podvozek, pokud se dobře naúhlujete, dokážete odrazit opravdu neskutečné věci a myslím si, že celkově tato linie je hodně dobrá, celkově ty tanky jsou celkem pohyblivý, nemají zase tak špatný děla a třeba tenhle ten objekt 140 mě doslova fascinuje. Tak. A teďka si teda řekneme pět tanků, nebo teda tři tanky, které bych vám doporučil na začátek. Jeden dvojkový, jeden trojkový a jeden pětkový. Protože ty čtyřkový zase tak dobrý prémiáky nejsou. Jsou to samozřejmě prémiáky na začátek, teďka vám nebudu říkat žádný osmičky, protože nepředpokládám, pokud jste začínající hráč, že si budete chtít koupit hnedka do hry nějakou osmičku. A hlavně bych vám to nedoporučil, protože na osmičkových týrech hrají mnohem lepší a zkušenější hráči a mohlo by se stát, že byste prakticky s tím osmičkovým tankem nic neudělali. Nechci to brát nějak zlé, ale to si spíš kupte, až budete pokročilejší. První tank, který vřele doporučuju, je tank T2 Lite. T2 Lite je prémiový malý dvojkový tančík, který je úplně podle mě skvělej, hlavně svým kulometním dělem. Je poměrně lacinej, hlavně má obrovskou výhodu, že je rychlej. Dělo dost rychle přebíjí mezi zásobníkem a tento zásobník, pokud potkáte nějakou papírovou dvojku, dokážete tank rozsekat na jeden zásobník, který se nabíjí po 6 vteřinách, což mně přijde jako úplně doslova famózní. Normálně prostě přijedete, prostě začnete kropit, nastřílíte si třeba 150 damage, zajedete, nabijete a znova. Jo, je to prostě takovej kropící malej tančík, který vám sice úplně moc nevydělá, protože nemá žádnou penetraci a pokud si chcete aspoň trochu užít, tak musíte nabít goldy. Ale dá se s tím užít hodně zábavy a myslím si, že je hodně dobrý, takže vřele doporučuji. Další hodně skvělý tank, který taky vřele doporučuji z zkušeností z kamarádového účtu, T-127. Sovětský tank na třetí úrovni. Tento tank má výhodu ve svém pancíři, který dokáže sem tam něco odrazit. Děle, které není sice úplně famózní, ale dá se s ním dobře zahrát bitva, protože poměrně rychle nabíjí a není zas tak nepřesný. Nedává sice velký damage, ale dá se s tím taky pracovat. A jeho rychlosti. Jeho rychlost není nějaká extra, ale na to, že to je to sice light, ano, mělo by být trošku rychlejší, ale na svůj pancíř, který dokáže odrazit, je dost rychlý a dá se s ním i vydělat, pokud se zasnažíte. A jako poslední doporučuji tank Churchill 3, což je pětkový tank sovětské linie. Je to tank teda za 1500 goldů, který se dá non-stop získat v obchodě, jako ostatní tanky, které jsem ukazoval. Samozřejmě jsou i mnohem lepší dvojkový, trojkový tanky. T-2
který se občas sem tam vyskytnou v prémiovém obchodě, ale to není úplně vždy. A tento tank tedy doporučuju hlavně svým pancířem, protože pokud jste úplný začátečník a chcete rovnou nějakou pětku, dáte 150 korun, což mě nepřijde zase nějaké zdrcující, a koupíte si tenhle ten tank, tak budete pomalu jako legenda. Tenhle ten tank dokáže odrazit nemožné věci, má hodně dobrý dělo, který sice, ano, flush asi jenom za 80 damage, ale flush je asi po 3 vteřinách, nebo jestli se nepletu, teď přesně nevím. Což mně přijde úplně skvělý. A je sice hodně pomalej, ale pokud počítáte s tím, že budete mít pomalej tank s hodně dobrým pancířem, tak to vřele doporučuji. Takže to je asi vše k těmhletem radám pro začátečníky, jaké linie byste měli jet, jakou munici dejme tomu střílet a jaký tanky prémiový byste si mohli koupit. Pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like nebo odběr, já se s váma zatím pro tuhle chvíli loučím a mějte se, čau.